Elefanty 67 před námi. Po minuloročním zážitku jsem si řekl, že to musím vidět ještě jednou. Venku je 0. A sníh asi zase nebude. Moc se mi nechce tady z těch teplých kočiček. Ale to k tomu patří, zima bude. Legrace taky. Tak pojďme na to. Ahoj, na elefanty. Aspoň Elefant Arbeit. Takový byl první den na elefantech. Cesta byla trošku studenější. Většinu cesty byla mlha, teplota kolem 0. Teď aktuálně -4. Pod stanem seno, plachta, deka, pořádná karimatka, solidní spacák, myslím si, že to přežiju. Tak uvidíme, co se bude dít zítra, no. Takový byl jeden den na elefantech. Jeden den bohatě stačí. Člověka to tady vtáhne, ta atmosféra, a chce se mít ještě znovu. Takže uvidíme, jestli pojedeme příští rok.
Aktuálně je taková zima, že mi karimatka přimrzla ke stanu. Někde kolem -4. Ráno má být tak -6. Tak uvidíme, jaká bude cesta zítra. Musíme odsud dostat hlavně motorky, ale on nám někdo pomůže. Takže se na to do Ružova vyspat se sluchátkama nebo špuntama, protože tady to jinak nepůjde. A uvidíme, zase dožijeme rána.